Přátelé, já vás zdravím, tak ještě jsem se nenapil nového piva od pivovaru Bernard a už jsem takový rozpačitý, protože sice inzerujou extra hořký. Tady, tady píšou, že to je nepasterizováno, to je hezký od Je to tady v té patentní lahvi, která stojí asi 7 korun na záloze. Ale nikde tam není, kolik to má jednotek hořkosti, je to jako, když teda si na něčem takhle udělám pivo, jako na nějakém příběhu, jako že extra hořký, tak bych tam docela rád viděl, jak je extra hořký, jako to se přece dá změřit, že jo? To se dá změřit jednotkama hořkosti. A nic takového tady není a když jsem to otočil vzadu, tak jsem se dozvěděl, že to má pět alkoholu, jo, alkoholu což je prostě úplně pro mě údaj Takovej, který jako mi nedělá žádnou radost, protože to tak prostě u ležáků bejvá, že jo? to není žádný jako nic jako jo? já bych čekal, že, že ten Bernat jako chce něčím překvapit, že třeba kdyby udělal jako nějaký pětapůlkový třeba, jo, pětapůl alkoholu, tak už je to zase trošku jiný, ne, on udělá prostě jenom pět, takže prostě klasiku. Nenapíše tam, jak je to hořký to pivo, ale že extra hořký to si tam dáj. Jo, na tom to mají postavený, tak budiš, no. Tak, já to jdu ještě trošku dolejt, jako. A jdu to ochutnat. Miško, co jiného nám taky zbývá, vi? No právě. Je vás, ještě jednou ještě jedno musím napít. To pivo je strašně dobrý. Myšičko. Sice tam chybí nějaký údaje na etiketě, viď? jo, ale i myšičce musím dát ochutnat, chutná ti to, Myško? Jo. Myška má ráda hořký pivo. Ale to je fakt dobrý. To je pěkně hořký. Ale není to takový ten drsný hořký chmel, jako někdo to zkouší prostě některý pivovary. A myslí si, jako, že my z toho budeme úplně odvařený, tak to, to nejsme. Ale ty tohle to je dobrý chmel. Vůbec právě já jsem si předtím četl etiketu v klidu, jako než začnu natáčet, protože já už používám často tenhle ten přípravek, jo, lupu, protože hůř vidím na ty malé písmena, ale oni tam vůbec nepsali právě o tom chmelu nic, jako rád bych vám o tom něco řekl, ale já sám o tom nic nevím, co tam dali za chmel, ale to pivo je dobrý. Takže myšičko, Dneska díky tobě, díky tvým radám, jsem vyhrál 5000. No vyhrál si jenom 3600. protože 1400 si do toho investoval. No dobře, Miško, tak jsem vyhrál tři A to taky není špatný, ne? Takhle jako jenom tak. Jako taková procházka odpolední. Někdo dám procházku a nepřinese domů nic, jo? Taky jsou takový lidi, že řeknou: Já jdu na procházku. Pak přijdou domů a ne, ne, nepřinesou. Já prostě takhle jdu na procházku a přinesu. Jo, no, ale. Takže to zakončíme nějak. Tohle stopivo je dobrý, když ho někde uvidíte. A já jsem ho koupil v Globuse v Čakovicích, kdyby vás to zajímalo, kde jsem ho sehnal. Globus Čakovice. Bernard Ekstrahorzki, ciao!